Krásný den, já vás všechny moc zdravím u nového videa a u nového vlogu. Dneska to bude takový, řekla bych, speciální vlog. Jedeme prostě na nákupy do Polska, jedem si doplnit zásoby, protože vlastně, jak jsme se stěhovali, tak jsem spotřebovala veškeré suroviny, které jsme doma měli, tak potřebuju nakoupit prostě různé věci. Takže jsem si říkala, jestli se mě podaří, jestli nezapomenu v průběhu natáčet, že vás třeba vezmu sebou, ukážu vám, co jsme třeba nakoupili, co máme rádi, ale vím, že už jsem to tady párkrát ve videích ukazovala, vesměs kupuju opravdu stejné věci, neberu, jako vždycky vezmu nějakou i novinku pro nás, ale většinou jdu po tom, co vím, že nám jakoby chutnalo, že to bylo dobrý, takže bych si ráda chtěla nějaké věci nakoupit. Je tam nějaká akce i na maso, takže určitě uděláme nějaké takové zásoby, protože u nás je teď prázdná lednice, je prázdný mrazák, je prázdný špajs, který teda jako úplně nemáme, ale je to taková skříněčka. A prostě nemám už žádnou mouku, včera jsem pekla chléb a vlastně už jsem měla úplně posledních 400 gramů, takže potřebuji zase koupit mouku a velmi se mi tam prostě na moje kváskování osvědčila, respektive ne úplně na kvásek, ale spíš na to samotné těsto, mám tam prostě ráda jeden typ mouky, jestli bude, nevím, vezmu klidně nějakou jinou, nemám s tím problém, prostě si zase zvyknu, kolik vody a všeho tam mám dát, aby to bylo fajn. No a chci vás zkusit vzít sebou a třeba vám ukázat, co jsme nakoupili. Pokud se mi to teda podaří a nějak na to nezapomenu. Takže koho to nebaví, asi můžete někde přeskočit na nějaké motání klubiček a koho třeba zajímá, na kolik nějaký nákup v Polsku vyjde nebo co tam kolik stojí, tak určitě můžete mrknout tady na tohle video. Myslela jsem, že vám něco natočím, ale bylo tam tolik lidí, že se to úplně nedalo. Každopádně máme nakoupeno a celý nákup nastal nějaký 2700, máme plný kufr, plný košík. Nebo kufr teda moc plný není, ale prostě je v něm docela dost věcí a já se pokusím vám třeba ukázat, co tady máme prostě rádi. Tak, celková cena nákupu je teda 455,44 zlotých, takže jenom abyste věděli, pokusím se vám potom ty jednotlivé podložky třeba ve vlogu nějak spočítat, uvidím, jak budu mít čas. Takže to jsme dovezli, tohle je první část, tak jdem na to třeba tady. Takže prvně zubní pasty, abyste většinou měli dobrou cenu, musíte vzít dvě. My tady ten Elmex kupujeme tady v Česku a vycházel líp, takže jsem ho vzala. Listerine, to vycházelo zhruba stejně, ale tím, že Franta má pořád otevřený zub, tak u nás velká spotřeba, takže jsem ho brala. Někde vám to zkusím napsat cenovky. Mají tady ty parfémy do praní. Mám zkušenosti s tou tmavě fialkovou, s růžovou. Tam mě voní asi víc než ta tmavě fialová a teďkom jsem tam sehnala tady ten Aqua. Mě teda voní asi možná zatím ze všech těch tří nejvíc. Mají těch druhů pět, ještě tam myslím zelený a takový tmavě modrý, ale ty tam nebyly. Takže dva, myslím, že jeden vycházel na 60 korun. Vložky, potom jsem brala tady ten serek, tuty. Poprvé teda tady tyhle příchutě, většinou jsem brávala ovocné, říkala jsem si, zkusím, tady ten je kokosový teda a tady ty dole jsem vzala tři bílá čokoláda. Říkám si, že třeba to bude dobrý. Máslo měli v akci. Dejte si jenom pozor při nákupu masla, mají 200 gramový. Jo, takže se vám může třeba zdát, je to je parádní cena a někdy to úplně nemusí moc vycházet. U nás maslo nebylo, takže jsem vzala. Byly, že když se vzali tři, tak myslím vycházeli prostě líp. Pak jsem brala mascarpone, to v akci vůbec nebylo, ale já ho tam beru vždycky, když tam jsme. Jedno je pro babičku, chtěli to vyzkoušet. Dělám z toho většinou cheesecake. Pak jsem brala ramu, oni mají ještě takovou svoji delmu, je to asi chuťově docela srovnatelný. Každopádně rama je rama. A sice vycházela trošku dráž než ta delma, ale proč ne? Vychází, myslím si, asi, že se mi zdálo, že líp než u nás. Ale těžko říct, prostě byl to nákup. Pak jsme brali jenom troje tady tyhle berlinky, prostě ty jejich kabanosky. Jedny jsou čili, kuřecí a jedny jsou úplně klasický. Pak jsem na zkoušku vzala, to jsem ještě nikdy u nich neměla, nějaký kabanosky. A ty se vaří, takže jsem zvědavá, myslím si, že to bude dobrý. Klasicky už naše oblíbené vědlin párečky. A tady tyhle jsou vepřový a poprvé jsme vzali dneska i ty krutí, takže uvidíme, jaký budou. Tradičně půlkilový sýr Šviatovit Gouda, tyhle ty jsou bezkonkurenční, mě hrozně chutnají, prostě doporučuji vřele. Pak byly džusy taky v akci, ti tam bývají vždycky, dneska jsem neměla moc čas hledat, takže máme jenom tři tady ty kaktusový.
Jinak jsou super i pomerančový a ostatní, tady ta značka Reviva je fajn, ale dneska jsem moc na to neměla čas. Pak jsme vzali brambory, žádný nemáme, takže do zásoby. Dva protlaky rajčatový na špagety, jako když najdete. Pak mám tady ty Madero a sosy, ty jsou strašně dobrý. Ten česnekový je velmi výborný. Cítíte, že to česnekový, ale zase to nějak extra jako nepálí. No a pak tady ten brugrový, přece jenom ještě nekončí grilovací sezóna. Co se tam rozhodně vyplatí, kdo z vás má rád sladkosti? Tak pro sladkosti, já jsem vzala jenom Bueno, ale jinak mají i různé Merci kokosové nové, spoustu jejich bonbonků, čokolád a Kinder věci. Takže určitě, kdo máte rádi a kupujete, tak v Polsku dobře se ženete. Minule nám docela chutnala tady ta šunka, takže jsme ji vzali znova. Pak tady mám na zkoušku ten Plony Natur. Já od nich beru vždycky mouku, ale nikdy jsem neměla žitnou. Poprvé jsem si vzala žitnou, uvidíme, jaká bude, jak s ní bude fungovat kvásek, ale musím prvně dopotřebovat tu, co mám. Tortily, ty tam beru vždycky, vycházejí kolem 30 korun, dneska nebyly v akci, takže myslím byly za 30, jinak v akci se dají sehnat kolem 20. A toastový chleba, netuším už kolik stál, ale ten tam máme rádi, takže ten beru. Potom jsem si poprvé vzala, tady to myslí, protože mě dochází, je to nějaké ovocné a měli ještě exotické ovoce, takže to je klasika, hrušky, jabka, myslím, a pak tam měli ještě i mango a tak, ale uvidíme, jaké bude. No a co se v Polsku celkem jako nám osvědčilo mrknout se po kávě, takže vzala jsem tuhle, tam jsem vycházela nějakých 340 korun. Neměli jsme ji, měli jsme minule úplně jinou v takovém žluto-černém obalu. Dneska tady tuhle je, já teda nejsem úplně kafař, ale voní mě. Hlavně je málo kyselá, tmavě pražena a ideální na kafe jako latte, cappuccino a tak to pije Franto. Takže to jsme hlavně tak vzali, takže takový asi nějaký jako první část toho nákupu. Tak, potom jsem tam sehnala cukr. A vycházela dneska na 12 korun, tuším možná nějakých pár haléřů, takže cukr. No a potom, jak jsem říkala, tady tu 650 mouku babny. A vlastně je to nějaký bědrnkový produkt. A já teda ji vždycky beru tady v tom oranžovém obale. No a tam to vycházelo tak, že když jste vzali 4 kusy, tak měla být za 6 korun. Což nevím, jak to nakonec na účtu vyšlo, někde vám to tady napíšu, protože jako já vzít jenom 4 kila, tak to mám pryč jako za týden na 14 dnů, takže jsem chtěla vzít právě tady ten pakl, takže nevím, jak to pak nakonec vyšlo, ale tím, že Franta neměl kartičku a neměl tam signál, nemohl ji stáhnout, tak vlastně jsem byla odkázána na to takhle jako vzít, jinak bych třeba vzala 4 na jednu kartu, 4 na druhou, ale jsem ráda, že ji mám, protože u mě to vždycky padá hrozně rychle, takže tady mám zásobu a protože chci dělat sirup, tak prostě ten cukr se mi nestratí, jo, fakt zase budu dělat asi mátový, neboli mojito sirup, se to teďkom hodně propaguje, takže jsem ráda. No a pak jsme teda sehnali maso a kuřecí prsa byly limitované na 3 kila na kartu, takže jsme bohužel mohli vzít jenom tady ty dva balíčky. Vím, že kuře určitě vycházelo na nějaké 60 Kč kilo. Potom jsem vzala jedny kuřecí čtvrtky, ať už na polívku nebo třeba kuře na zelí, na paprice a tak. To si nejsem jistá, ale tady píšou 12 zlotých, ale nejsem si jistá, jestli tam nebyla akce nějaká. A pak měli teda tohle vepřové, takže to jsme vzali, tam měli 5 kilo, takže to nějak zhruba necelých 5 kilo je. Myslím si, že cena, si nepamatuju, jaká byla, protože tady se mi zdá, že vždycky je ta cena bez té akce, takže vám tady zase zkusím někde vhodit, co kolik stálo, říkám, to kuřecí bylo za 60, ta akce vyjela dneska, neplatila ve všech obchodech, takže někdy je dobrý, než jedete mrknout se, jestli to tam platí, protože vám to vyskočí, řeknete si jo, za 60 korun kilo. A pak jsem zjistila, že v té naší prodejně, kam jsme původně chtěli jet, to neměli, takže jsme jeli do jiný a sehnali jsme, měli tam všeho fakt jako úplně dostatek, dobře zásobená bědrunka, co se týká fakt všeho. Grow hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do.
Tak, já jdu teď zabalit poslední klubičko z předobjednávky. Je to klubičko Groot 1000, vlastně čtyřnitka, respektive tři klasické nitky plus jedna tenká nitka Lurexu, jdu to zabalit a odnést do zásilkovny. Myslím si, že by to mohlo dnes ještě odejít a vlastně zítra být u paní. Takže jdu zabalit Grootíka, dám tam nějaký dáreček a jdu to odeslat. Tak se pojďte podívat na balení. Through the aftermath of preparation, good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. Já jsem využila dnešní sobotní ráno k tomu, že jsem se pustila do stříhání vlogů a zjistila jsem, že mám teď docela dost popředu natočený videa. Takže tohle, co vy myslím koukáte, vychází nějak v pátek, první týden září. Takže jsem vám jenom chtěla říct, že je dost možný, že ten víkend nebo ten následující víkend bude vklad. Jo. Pro mě je to ještě 14 dnů dopředu. Takže úplně nevím, ale když tak se běžte podívat na e-shop www.zlaskoubajnikol.cz nebo na Facebook klubička zlaskoubajnikol, protože už tam možná bude termín a možná třeba zítra už je vklad, jo, já vůbec nevím, tím, že je to takhle hodně dopředu, tak vám nechci jako úplně říkat nějaký špatný informace a sama nevím, kdy to bude, nejsem si jistá, jak budu úplně zvládat prostě novou práci a takhle. Takže se trošičku ten vklad od toho bude samozřejmě odvíjet, ale je možné, že když na to koukáte, tak buď může být vkladový den, zítra může být vkladový den, nebo třeba neděle, nebo až ten další víkend, tak se když tak mrkněte, protože já to úplně neovlivním a do těch videí úplně nezasahuju zase hodně jako z budoucnosti, když ten vlog je docela z minulosti. Každopádně teda doufám, že jste si užili nějaký náš nákup v Biedronce. Zkoušela jsem tam opravdu všude naházet cenovky, kdybych náhodou na něco zapomněla, klidně mi napište. My jsme měli zrovna kurz vlastně, myslím, 6 korun za 1 zloty, bylo to nějak 6, 0, něco. Takže jsem fakt všechno počítala zhruba tím 6 korunovým kurzem plus minus, jsem to různě zaokrouhlila, ta korunka nahoru dolů může samozřejmě být, takže takhle. Jinak zapomněla jsem tam spoustu věcí, protože Frantovi nebylo úplně moc dobře, ale chtěl jet, protože se cítil dobře a pak se mu přitížilo, takže jsem tam spoustu věcí ani nenakoupila, protože už jsem to prostě nechtěla zdržovat a tak dále, takže to vůbec neřeším, prostě nakoupili jsme, máme teď nějakou zásobu a prostě když budeme chtít, můžeme si zajít kdykoliv. Máme to teď vlastně zhruba nějakých, myslím, 35 minutek, protože jsme se vlastně přestěhovali z Olomouce, jsme jezdili něco přes hodinu. Teď vlastně jezdíme do Těšína, hnedka za hranice, nikam dál nejezdíme. Kdysi jsme byli trošičku dál v nějaké Biedronce, ne úplně u hranic, ale tentokrát jsem říkala, zkusíme to tam a bylo to tam naprosto úplně v pořádku, zásobený vším, všechno se tam dalo najít, nic nebylo vyprodaný, nevím, prostě buď jsme tam byli i v dobrý čas, nebo čím to bylo, prostě fakt se nám podařilo sehnat všechno, kolikrát, když jsme jezdili vlastně do Branic z Olomouce, tak jsme v těch Biedronkách vůbec nesehnali to maso, většinou to často bylo úplně vyprodaný, prázdný a tam vlastně měli plné mrazáky, nebo ty chlaďáky a ještě ke všemu tam měli ještě zboží i bokem v paletách u těch chlaďáků. Byla ještě kopa různě kuřecího, který tam právě doplňovali, když to lidi jako vzali, takže měli nějaké asi čerstvé zásobování nebo nevím, ale fakt jsme sehnali skoro všechno. Je dost velká ta Biedronka, a fakt i jsme tam sehnali ty parfémy vlastně na praní, takže za mě super, teta zase tam neradí jezdí, že většinou vždycky narazí, že ta hraničná Biedronka je vyprodaná, což teda my jsme tam teď byli poprvé a nebylo, takže uvidíme, jestli tam třeba zase někdy pojedeme, těžko říct. Každopádně já už pro tohle video asi nebudu víc moc povídat, rozloučím se s vámi a příště se spolu podíváme na nové klubičko, protože vlastně já už, když vy na to koukáte, už mám namotaný vzorek dalšího klubka z polárních září a příště vám ho ukážu, tak si mějte zatím moc hezky, těším se na vás zase příště u dalšího videa, u dalšího vlogu, ahoj! Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.